kamaráti, příznivci folkové, tramp a country muziky, ahoj. Vítám vás na 9. ročníku Svůšického podzimu. Kapela Country Collapse zahraje skladbu tak, jak je mezi námi trampy zvyklé. Zahraje nám trampskou hymnu. Požádám vás všechny, abyste vypnuli své mobily, aby tato nám vlastní písnička, který si nesmírně vážíme, aby nebyla ničím rušena. Že to nevzám a život kolem stich, jen dole v tmách kolem je slyšet smích, tam srdce všem jen spokojeně zahuší. Z písniček známým vše jistě vyduší. Poprosil Tina, aby trošičku zahájil ten náš festival. Doufám, že ještě nějaký diváci si najdou cestu. Takže jak nám vlastně tento festival vznikl? Všichni se určitě pamatujete na ty časy, kdy tady v tomto svůjšickém areálu byl svůjšický slunovrat a svůjšický letorost. Pak přišla taková nějaká doba, kdy se z tohoto areálu odešlo a odešlo se na koupaliště do Pardubic, kde postupně zanikly oba dva festivaly v roce 2006. Občanské sdružení a tramská skupina Country Collapse ve spojení s obecním úřadem ve Svůšicích a ve spolupráci s Pardubickým krajem se dali prostě nějak dohromady a obnovili tento festival. První ročník se hrál už v roce 1997, pak byla trošku pauza a 8 let nazpět se hraje v tomto areálu v roce 2006 se poprvé hrálo tady dole, ale je to jenom díky
Country Collapsu, který to tady obnovili a uživili. Mě jenom tak nějak trošku mrzí, když si vzpomínám na ty doby těch starých festivalů, že tady bylo podstatně více diváků, více příznivců té krásné country a folk muziky a trampské muziky. Ale díky jim se to obnovilo a v podstatě letos máme 9. ročník. Country Collapse vám zahraje pár skladeb na začátek, než půjdeme do soutěžní. Country Collapse hraje pro vaše potěšení, hraje mimo soutěž jako pořadatel a vlastně vyzývatel těch novodobých festivalů, kde se dává vlastně příležitost těm kapelám, který sice vystupují na festivalech, ale už to není tak bombastický, jako to bylo za dob temna. Takže díky Country Collapsu se tady můžeme scházet, můžeme hrát a poslouchat tu krásnou muziku. Takže my začneme